kvůli tomu jsme se začali hádat. A už to není takový, jaký to bylo dřív. Jsi připravená na to, že se tady možná dozvíš i od těch dalších aktérů, že třeba ta nevěra neproběhla? Protože já trošku cítím, že máš v hlavě připravený scénář na to, že ta nevěra se opravdu stala. Co budeš na? No, já se spíš myslím,